Ty stejně jednou budeš hrát loutkový divadlo. Nebudu jako všichni ostatní. Vy to není normální, jste všichni s loutkama. Nebudu. Prostě nebudu! To divadlo by mělo být v té krvi zakódovaný, tak by člověk měl pokračovat. Jako o to silnější, že můžu říct, že to patří nám. To divadlo já dokážu obohatit tou rodinou. Takže doufám, že to divadlo dokáže obohatit tu rodinu. Může ti to strašně dát, nebo ti to může strašně sebrat. Je prostě divný, že se z něčeho tak hezký může stát něco hnusného. Sám hledám řád v chaosu, já sám hledám radost v chaosu. Já sám hledám úsměv v chaosu. Občas ale cítím, že mi exploduje mozek a pak jsem sám. Nechci být sám, chci být s vámi.